Kniha džunglí, Vinnetou nebo třeba Vernovo Ocelové město. To je jen střípek z mnoha notoricky známých knih, které ilustroval Zdeněk Burian. Více než 220 originálních obrazů si teď návštěvníci mohou prohlédnout na výstavě v pražském obecním domě. Na výstavě Širým světem je několik objevů. Je tady po dlouhé době vystavená unikátní obálka Karla Máje Vinnetou, která byla namalovaná v roce 1938 pro vydavatelství Toužimský Moravec a dlouhé desítky let byla v Německu. Je tady krásná obálka Hochů od Bobří řeky, to je kultovní skautská obálka Jaroslava Foglara. Vedle těchto unikátů ale výstava návštěvníkům nabízí také přehled Burianova širokého žánrového rozpětí. Nemáme v Evropě malíře, který by dokázal výtvarně formulovat za prvé pravěké epochy, dokázal výtvarně obálky brakové, byť brakové, ale i ty brakové obálky jsou namalované exkluzivně. A vedle toho samozřejmě zasáhl do geografických obrazů, vedle toho zasáhl částečně do sci-fi, vedle toho zasáhl do dalších oblastí, třeba do naukové literatury, do etnografie a tak dále. Zdeněk Burian byl mistrem dobrodružné ilustrace. Oproti jiným ilustrátorům, ale navíc téměř každá jeho kresba představuje jakýsi mikropříběh. Třeba zrovna tahle ilustrace z románu Artura Ransoma Klub rysek zachycuje okamžik, kdy prostě jeden z těch kluků, které jsou na té loďce, se bydlem odstrkává, pak najednou svůj bydlo zaboří do bahna a on zůstane na tom bydle viset. A tohle zachytit tak, aby to působilo dynamicky, ne nějak uměle, na ilustraci, to je opravdové umění. Zdeněk Burian je vlastně nad všechny kategorie, protože třeba pro mě, kdybych měl být hodně osobní, tak je to skoro splněný dětský sen. Vidět tyhle ilustrace pána, který to za bolševika neměl vždycky úplně nejjednodušší. Takže vlastně je to i svérázná taková zvláštní připomínka 30. výročí listopadu 89. Ale skutečně vidět ilustrace Žila Verna, Májovky, no to je prostě, já si neumím představit, že by se našel člověk, který se na to nezajde podívat. Výstava Širým světem, která zaujme nejen děti, ale pravděpodobně potěší i dětské duše jejich rodičů, bude k vidění v pražském obecním domě až do konce června.